Polsko je už od loňského školního roku dočasným domovem pro úspěšnou tachovskou sportovkyni Soňu Milerovou. V zahraničí nejen studovala, ale samozřejmě také poctivě trénovala. Do ciziny na zkušenou se dostala díky škole. Poslala mě na program Erasmus a v rámci toho jsem se tam domluvila s trenérem z polskou reprezentací, že tam můžu trénovat s nima a vlastně absolvovat celý ten rok. Sonja pobývala přímo ve Varšavě v kempu plavecké reprezentace Polska. S ní prošla celou před olympijskou přípravou. I když to bylo hodně náročné, rozhodně nelituje. Zkušenost obrovská, trenéři fakt výborní a myslím si, že mi to dalo hrozně moc. V programu Plavkyně, která se zároveň věnuje i atletickým disciplínám, nechyběly ani závody. V tom Polsku jsme se připravovali na mistrovství České republiky, tady v plavání a to bylo v rámci akademických, takže jsem startovala jak v plavání, tak v atletice a tam jsem přivezla samozřejmě medaile a i několik třetích, čtvrtých míst. Sportovní aktivity musela Sonja samozřejmě skoordinovat také s již zmíněným studiem, což se přidalo. Ten program mi umožnil jak vlastně tam tréninky, tak tu studium a ukončila jsem teď vlastně bakalářem. Asi nikoho nepřekvapí, že i studijní obory na pedagogické fakultě měly v případě mladé tachovánky hodně společného se sportem. Ty jsem studovala tělesnou výchovu a sport v Plzni a druhý obor jsem měla výchovu ke zdraví a psychologii. Novopečené bakalářce samozřejmě gratulujeme. Zda bude studovat i dál, zatím prý stále řeší. Upřímně už se jim moc nechce, ale asi to ještě zkusím. Ty dva roky je přece jenom málo, takže to zkusíme ještě a chtěla bych v tom Polsku. V souvislosti se Soňou nemůžeme nezmínit moderní pětiboj, kterému se v minulosti dlouho věnovala. Kvůli zahájení vysokoškolského studia ho ale před třemi lety juniorská mistrině republiky opustila. Nelituje tohoto rozhodnutí? Upřímně trochu jako člověk lituje, jo? ale i tak jsem spokojená. Když jsem teď viděla na olympiádě vlastně naše pětibaře, tak to bylo krásné. V současné době je Sonja na pár dní zpět v Polsku, kde opět trénuje. Po návratu domů se musí definitivně rozhodnout, zda bude studovat dál. Co ale ta vzdálenější budoucnost? Chtěla by se v souvislosti se studiem věnovat práci s dětmi? Tak asi určitě, protože mám hrozně praxe vlastně u mamky, domě dětí a mládeže, na táborech i na těch soustředěních, takže si myslím, že to je to moje, co bych chtěla jednou dělat. Ale kdo ví.